pondělí 29. dubna by oslavil 90. narozeniny velký odborník v oboru pediatrie, emeritní primář dětského oddělení Mladoboleslavské Klaudiánovy nemocnice Erich Novák. U této příležitosti byla slavnostně odhalena pamětní deska, která před budovou bývalé dětské nemocnice v Havlíčkově ulici připomíná jeho odkaz. Pan doktor Novák jako emeritní primář vlastně našeho dětského oddělení obrovskou měrou přispěl k rozvoji pediatrické péče v našem regionu. Byl nejen skvělým lékařem, skvělým člověkem, ale hlavně měl na srdci to, aby to mělo pokračovatele. To znamená, vychovával spoustu a spoustu mladých lékařů, kteří i mnozí z nich do dneška působí tady v tom regionu a o ty naše děti se starají. Vznik pamětní desky zorganizovala emeritní primářka dětského oddělení Alena Štolcová. Ta společně se zástupci města, předsedou představenstva Klaudiánovy nemocnice Ladislavem Řípou a současnou primářkou dětského oddělení Jaroslavou Chrtkovou položila květinové věnce k pamětní desce. Pan primář Novák nám předal vlastně pediatrii nejenom do hlavy, ale předal nám ji hlavně do srdce. A proto jsme se tady, my srdcaři, teď nyní sešli, abychom ní pokračovali dál. Jeho působení pro Boleslav, okolí, pro celý ten region je nesmírně záslužné. Z tohoto důvodu jsme byli rádi a jsme moc rádi, že jsme měli příležitost domluvit se tady s provozovatelem té Centrum 83, že tady využijeme rekonstrukce prostor před budovou a součástí toho rekonstruovaného prostoru bude i deska, která právě připomíná působení této osobnosti v této budově. Na postu primáře dětského oddělení Mladoboleslavské nemocnice působil Erich Novák dlouhých 36 let. Za svou profesní činnost byl odměněn v roce 2002 čestným členstvím a v roce 2012 medailí České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně. Zemřel v roce 2021 ve věku 87 let. Roman Dušek, 1. Boleslavská.